Takže ahoj, vítám vás u nového videa. Právě teď jsem zveřejnila jedno nové video a teď to vyjde ve čtvrtek. Máme tu nový příběh. Poznáte podle názvu, jak se to jmenuje. Tak můžeme jít na to. Přijela jsem ze Steve Farm do Golderleaf Stables a tak nějak se jdu podívat, co to tak hezky je. Už jsem se nějak tak bydlela a věděla jsem, že tady budu spát a tady bude můj kůň. Takže se docela i těším. Podíváme, když tady do shopu třeba, nebo... Oh my god, to má hezky sedlo. Si pak budu muset koupit. Nasedla jsem na koně a odjela jsem. V klusu. Za Kain, která mi řekla, že mám tam staj a že mám tamhle mám trenérku a že za ní mám jít. Chvilku jsem si s ní povídala. A ta mi dala, že každý den, hlavně zítra, protože dneska už je večer, tak hlavně bude moc vlastně si dělat takový hezký questček, který mi dá nějaký expíky pro koníka, nějaké zkušenosti a tak. Tady byl nádherný koníček. Jo, a ještě když se koukáme u toho, tak takhle jakoby, jak je fotografie, tak tady nikde by vlastně mělo být to, že se tady bude moc přepínat konečně na den. Což znamená, že když já budu chtít, že bude noc, tak bude prostě noc. Takže bohužel já to musím natočit jeden den, takže se moc omlouvám, ale je to tak. Teď jsem zaplula do našeho postele. A další den ráno jsem vyběhla. Málem mě tady přijela jedna holka, který to tady ani nepatřilo, ale myslela si, že jo. Přišla jsem za Snížkem a řekla jsem mu dobré ráno a že jedeme. Každý den a každý večer mi ho odsedlávali a přesedlávali, takže tak. Mám to na dva dny vlastně, jakoby ty plastiky. Jeli jsme závod a taky jako jsem si úplně říkala, že není to takový můj závodní typ, ale i přesto je strašně rychlej, takže nějak tak. A
Normálně jsme trošku nabourali do překážky a schodili jsme ji. Počítali jsme si chyby, takže jsem měla jednu. Byla tady úplně ostrý zatáčky, nevěděla jsem, jestli to vůbec snížek dá. Ale dal to. Jeli jsme další tam. Bylo to úplně to skoro stejný, akorát, že jsme jeli jinou cestou. A prostě zase snížek úplně strašně moc rychle. A já jsem ho nevěděla dokázat ubrzdit. Protože byl prostě strašně moc rychle a já prostě nevím, co jsme měli dělat. Trošku jsme nabourali do plotu a běhli jsme se dál. Tentokrát se ale sklidnil. Oh no, oh no. Musíme to skočit ještě jednou. Ale nám došel čas, na který jsme teda měli. Jsme to jakoby jenom na dva dny, takže to máme i jenom na dva dny, takovýhle ty kvestíky pak popoutujeme teda jakoby dál. A tak. Pochválila jsem ho. A vybila jsem ze stáje. Vybrala jsem si, já jsem za to, že jsem vůbec jakoby mohla tady mít ustajenýho koně, tak jsem si vyčistila stáje. Byly tu nádherný koně. Byl tu jeden i lepitán. Byly tady i nádherný koně, možná si prostě někde podívat. Ale zrovna můj typ to teda nebyl, spíš takovýhle koně byly lepší a byly hezčí. A mě tady ten byl taky hezký. A teď ten se koukal takhle za mátyně. No. Že nějak. A šli jsme spát. Další den ráno.